Tak, moji milí, to je taková proprietka. Toto, prosím vás. Dudlík. Dudlík. Teda ne, že bych dělala reklamu na dudlík, ale tenhle dudlík je super, protože do něj, to je totiž jako fakt dobrý dudlík. Je, nejdřív proč mluvím o dudlíku, než vám ho ukážu. Tak, Boris Johnson má chlapečka, který se narodil. Chlapeček, který je snoubenka Borise Johnsona a narodil se jim chlapeček. Teďko, ježišmanko, to je teďko, no já to video budu, až to video budu dávat, tak už je to nějaký dny zpátky. Ale narodil se jim teďko chlapeček. Narodil se předčasně, protože se měl narodit až v červnu. Ale myslím si, že i tak je to velmi dobrý vzhledem k tomu, že jeho tatínek jaksi prodělal koronavirus a maminka teda údajně ne, ale bylo to velmi asi stresující období, takže asi tak důležitý je, že mají dítko, prý který ani chlapeček nemají koronavirus, takže tím už to jim gratuluju. Vám to tady říkám, vy to už asi víte. Boris Johnson se ujal jaksi už, tady se, jeho už je about the shop, a tady se totiž říká v Británii jako about the shop. About the shop, jakože prostě říká se, že prime minister je about the shop. Je to prostě takový pojem, že obchodníci vždycky bydlí jako nad svým obchodem, jo? Takže máte jako obchod a nad ním bydlí ten obchodník. A tady u Downing Street se používá stejný pojem. Stejný pojem jako prostě, že premiér bydlí nad shopem, nad svým úřadem. Ono se ani neříká office, jo. Říká se, že už je zpátky v office, v kanceláři, ale prostě jako, že už je zase jako nad tím svým shopem, kde byli v té karanténě, než ho odvezli do nemocnice. Důležitý je, že je zdravej, i když se teda o něm říká, že mu jakoby zmizel z očí takový ten drive, ale teď to vypadá, že už ho zase má, protože má svýho synka prvorozeného. Tak. Je to koruňátko. Tohle, ale možná je to i v Čechách, jo, ale v Británii totiž teďko takovej dudlík. To je totiž super dudlík. To je totiž dudlík, do kterého dáte třeba jahůdku nebo tak něco. Jahůdku, hroznový víno. A takhle to zavřete. Budu se to vydezinfikovat. A to dítko takhle dudlá. A má z toho šťávičku, prosím vás. Takže něco takového určitě bude dudlat i dítko Borise Johnsona. Tak, že to vypadá, jak kdybych dělala product placement, když věřte mi, že mě nikdo neplatí za product placement. Nemůže mě nikdo platit za product placement s mým malinkým počtem zhlídnutím a nějakýma 500 odběrateli, takže z toho mě určitě nepodezíráte. Takže prosím vás, to je všechno taková rychlá aktualitka, už asi ne úplně aktualitka, protože jak vidíte, tak já tady v Sudetách, tak jako jsem taková, mám takový zpomalenější rytmus, takže mám zpomalení videa, ale lepší pozdě, nežli později, anebo pozdě, ale přece. Tak. Mějte se hezky, moji milí. Taky si, já jsem si teda přemýšlela, že možná bychom taky potřebovali takovýhle dudlík dudat, jako víte co, když máme tu krizi, že on to uklidňuje, dáme se do toho nějaký ňamku a dudláme. Takovýhle dudlíky se měly vždycky dělat, ne takový ty obyčejný, že jo. Víš, myslím, že dřív se namáčeli v medu dudlíky a teď je to lepší. Pořiďte si taky dudlíka. Jako popravdě řečeno, ten dudlík je tak velký, že si nemůžu představit, že je pro nějaký dítě. A to je S-ko velikost. A ještě jsou prej L-ka, jo. Tak to jsou prostě pro děti, které mají hodně velkou pusu. Takže ty jsou možná i pro dospělé. Kupte si dudlíka, prosím vás. Prej to uklidňuje. Takže v karanténě dudlejte. Mějte se hezky, moji milí. A já vím, že některý z vás, který na mě koukáte, nemáte rádi Borise Johnsona, mám úplně u zadní části těla, že má dítko a tak dál. Ale vtipný ještě na tom je vlastně, že Boris Johnson říkal, že chce mít s Evropskou unii, jo, tak on jim takhle říkal, že do června chce mít všechno hotový, vyřešený. A my jsme se právě všichni Britány smáli, říkali jsme to právě proto, že v červnu se jim narodí to dítko a on chce mít potom na něj jako čas, tak už se nechce dohadovat s Evropskou unii. No, ale teď samozřejmě prostě je všechno úplně jinak, v Evropské unii se řeší jiné věci. Boris Johnson utíkal hrobníkovi z lopaty. Takže samozřejmě se všechno změnilo, pochybuju, že budou jednání hotový do června, jako dokonce, ale myslím si, že teďko bude, jako Evropská unie teďko natolik oslabená díky tomu, že v podstatě velmi zaspala krizi, respektive, že o ní nebylo slyšet a Italové ji asi nikdy neodpustí to, že, víte, já vím, že Evropská unie zase teďko naleje peníze do Itálie a do dalších zemí, ale
jako dobře, my Češi si ty peníze vezmeme, oni někde zahučí, ale prostě no, stejně se říká, že víceméně jsou stejně ty peníze, které byly připraveny na granty, ale možná ne, nevím, já jsem to neskoumala, přiznám se. Vlastně vůbec jsem, to je strašně zvláštní období, že od té doby, od toho, já nevím, 10. 11. března, normálně mám pocit, jako, že Evropská unie není. Jsou zavřené hranice. Evropská unie se nejdřív rozčilovala, že jsou zavřené hranice. A pak řekla teda, jo, tak zavřete. Italové, kteří čekali na pomoc, tak si ji dočkali. Evropská unie vyklidila pozice. A když tam přijeli Rusové, tak jenom stála a koukala. Jsem si řekla, dokud by nás obsadili Rusové, mimozemštění, tak Evropská unie bude sedět a čumět. A nejhorší na tom ale je, ono to je ale smutný, jo. To není to, že to jste asi viděli ty videa, jak jako Italové skládají tu evropskou vlajku, dávají pryč a dávají si místo toho ruskou. Jako od teďka už Italové vždycky budou mít lepší vztah k Rusku. Oni třeba ho nebudou úplně milovat, ale pro ně to bude vždycky někdo, kdo aspoň symbolicky přiletěl, zatímco prostě soudruzi z Bruselu zůstali doma, že v uvozovkách. Jo, oni jeli vyjednávat s Tureckem, že jo, kvůli řeckou turecký hranici maximálně tak, ale to bylo všechno. A víte, jo, jasně, že Italové si vezmou ty peníze a tak dál, ale co jim Evropská unie dá, to víte, že kdo by si nevzal. Problém je v tom, že Evropská unie si myslí, že v podstatě to tak nějak nechá, si každý stát teda poradí, ať se seděli, koukali, jak všichni zavírají hranice, jak nemají pomůcky hygienické, něco, nějak pak začali teda jako něco dělat, nějaký hygienický pomůcky schánit taky, ale v podstatě já neslyším od té doby o nich, Evropská unie prostě ticho neexistuje v podstatě teď, jakoby. Neuvěřitelný, jak rychle se vypařila v podstatě v uvozovkách, jo. A ona funguje samozřejmě, že funguje, ale podívejte se, Evropská unie už teď pro Brity, pro Italy. Oni pro ně je prostě symbolem někoho, kdo stál se založenýma rukama a koukal, když jim umírali lidi, kteří mají rádi, jejich příbuzní, jejich blízký. A oni je možná odpustí to, že by jim nedali peníze nebo že něco nedělali, ale nikdy jim neodpustí ty rakve svých blízkých, které se jim koupili v těch místnostech, kostelech, všude možná. To je to, co Evropská unie nikdy nepochopí. Evropská unie si myslí, že všechno zaplatí penězi, ale je tu jedna věc, která se nedá zaplatit a to je lidský život. A potom i to gesto, který udělala Kuba a Rusko, ať si můžeme o tom říkat, co chceme, samozřejmě Rusko to taky nedělalo jako prozářivý oči Italů, ale pro své PR to je jasný, jo, ale tak snadno. Oni jim vyklidili pozice, a oni prostě jenom přijeli a prostě jenom tam přišli. Ty pozice nebyly, no tak oni si na ně stoupli. Oni samozřejmě nebudou a tak, ale od teďka si myslím, že pochybuju, když se bude jednat o nějakých restrikcích vůči Rusku, tak si myslím, že v Evropském parlamentu minimálně Italové prostě nebudou zvedat ruce. Minimálně se budou zdržovat hlasování. Pro ně prostě Rusko třeba vždycky zůstane problematickou zemí, ale vždycky to bude někdo, kdo aspoň něco udělal. Zatímco Brusel jenom stál a v úvozovkách koukal. I když nekoukal, jako by dá se říct, ale pro ně to tak je. Já jsem si řekla, že se ani nebudu vyjadřovat k Evropské unii vlastně moc, protože já si myslím, že Evropská unie se odkoukala sama. A pozici, kterou teď udělala pro sebe, tak vlastně podle mě Británie bude mít jednodušší vyjednávání s ní, protože Evropská unie je teď slabší, než bývala. Tím, že jenom zjistíte, že si nechá zavřít všechny hranice, celý Schengen v podstatě se nechá zavřít a hotovo. To je jako neuvěřitelné. No nic. Tak. Takže pozitivním něčím skončím. Tím ten dudlík je znamením toho, že něco starého odchází, něco nového přichází. Teda spíš, že něco nového přichází, ale ono to tak je. Evropská unie už nikdy nebude stejná, ani svět nebude nikdy už stejný. A my to zvládneme. Jak jsem říkala v minulém videu, bude to změna, už teď je to změna. Je to zatím docela taková evoluční změna tím, že máme takový všechno zpomalený a všichni jsou poměrně jako zalezlí a tak. A změna životního stylu nás už se ukazuje teď, ale no, jednou to přijít muselo. Vždycky se něco mění.
Průmyslovou revolucí končila další éra, teď už se stejně říkalo, že má přijít nová, no tak aspoň si ji všichni zapamatujeme. A Evropská unie, já jí dávám 10 let maximálně, a to jsem ještě hodná. Evropské unie jako tak, jak ji známe. Já se nebráním, znova říkám, opakuju, já se nebráním tomu, aby evropské země nějak spolupracovaly, aby měly třeba nějaký rady ministrů nebo něco takového. Nemám s tím vůbec problém, jo. Volný pohyb osob, zboží, ale jakoby tak, aby každá země si zachovala suverenitu. A nakonec teď vidíme, že si vlastně každá země může zavřít hranice, kdy chce. Evropská unie s tím vůbec nic neudělá, jenom stojí a blbě čučí. Takže vlastně v své podstatě možná jsme si my, vlastně naše země, jsme si prostě pod, je pravda, pod vyděšením koronavirem. Teď už teda v Česku moc nevidím jako vyděšení koronavirem, ale ze začátku jsme se báli podle mě všichni. Takže jo, prostě se to děje. Postupně to začalo, já bych řekla, že to začalo. Pomalu, ale jistě to začalo. Perestrojka je tu. A už ji nic nezastaví. Ani žádný Green Deal. Mějte se pěkně, moji milí, a dýchejte čistý vzdoušek. Teď ho máme dost, což je docela dobře. Čistý vzduch, po Gretě ani Veta, super, geniální kombinace. Mějte se pěkně, moji milí. Nevím, teda, jestli to pro vás pozitivní informace, ale možná jo. Každopádně hezký den vám přeje Janina z Londýna. Vy víte, že teď se v skrytách, ale je to prostě, já už to mám jako tak nacvičený Janina z Londýna. Věřte, že bych tam byla ráda i v tomhle marastu. Mějte se hezky, pěkný den vám přeje Janina. Pa, pa.